A pak se to nadřídí a budeme dělat. Se dostala do stresu. No i od sebe a malý krůčky. Už ješ to, až ješ to bez kvěle. Kousíček. Penky. A dám z toho takovou jako mohu dosičky. Vůbec nevadí, že to třásně. A je to tou hodbou, když to pár stejně. Chceš to ustřihnout? To je prostě klasika. Jednou, dvakrát. Na táto slyší ne, když se tak neříká. Tvoje oči žínový. Psaní o tom, že jsem černý, že z fleku bych kral. Žitko buď znělý. O E, tak teprve potom, jo? Nebojí mě! Ne! Ne! Ale nahoře je můžeš taky schránit. Klasíš tu želvu, tu lejku. No a to tady v tom. Aha, je tam. Poudel, bebe, poudel. To je počkej. No, to je ten zvuk, to je ten zvuk. Vidíme.